Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u další recenze. Dneska se podíváme na sadu atomizéru s módem o značky Vaporeso Gen 80S s atomizérem E-Tank 2. Já už jsem recenzi na mod dělal. No už je to nějaká doba, ale tenhle mod jsem recenzoval. Jedná se o mod na jednu baterii 8650 s přehledným displejem je to opravdu maličký lehonký. No a teďka tady máme sadu s e-tankem 2, což je atomizér s kapacitou 5 ml a s velice příjemným podáním chuti a perfektním otevíráním proplnění. Takže dneska mrkneme na tuhle sadu. Já úplně nebudu extrémně rozebírat celý mod, ale samozřejmě vám ukážu všechny potřebné detaily a dám vám všechny potřebné informace. Ale pokud by vás zajímal tenhle mod víc do detailu, určitě se podívejte na samostatnou recenzi, kterou jsem natáčel. Takže jdeme se podívat, jak vypadá tenhle kit, co najdeme všechno v balení a samozřejmě si ho představíme. Jdeme na stůl. A v balení máme mod, atomizér, sklo a uvnitř bubleskla je sada těsnění. USB-C kabel pro nabíjení a dvě žavící hlavy, jedna s odporem 0,4 ohmu a druhá s odporem 0,2 ohmu, která už je předinstalovaná v atomizéru. A samozřejmě nesmí chybět návod. Jelikož jsem samostatně mód už recenzoval, tak si tuhle recenzi prověhneme opravdu hodně rychle, ukázky tohohle zařízení, ale budeme se věnovat samozřejmě atomizéru a sadě jako celku. Co se týká samotného módu, tak tady máme plastové tělo, Záda jsou plastový, ale mají být pogumovaný a je to hrozně moc tvrdý na to, aby to byla guma. Já jsem četl o zmínce gumy, ale opravdu mi to nepřipadá jako guma, ale spíš jako plast. Co se mi líbí, tak je to vrobkování, protože ten uchop je opravdu velice příjemný. Ta zadní strana samozřejmě slouží jako kryt pro baterii 18650. Máme tady dva magnety, na druhé straně taky dva magnety. Na spodní straně nenajdeme nic, samozřejmě pouze název zařízení Gen 80S. A na přední straně máme žavící tlačítko, display a tři ovládací tlačítka a pod tlačítkama najdeme USB-C pro nabíjení. Nahoře najdeme závit s odpruženým pinem a celková váha módu, včetně baterie 18650, je 95,5 gramů. Když si ho rovnou zapneme, ať můžete vidět, jak vypadá obrazovka, a obrazovka je opravdu perfektní. Hrozně moc se mi tady líbí velikost těch číslic. Tady můžete nahoře vidět 74, což je 74 W. Maximum je tady 80 W, což je třeba škoda, že jakmile dám šipku nahoru, jo, tlačítko vrchní, tak že nepřeskočím na nejnižší výkon. Jinak údaje jsou tam všechny přehledný a prostřední tlačítko mě slouží jako prostup do menu, ale není to jenom vstup do menu. Já tady můžu přepínat dole režimy. Já mu ukážu, co dělá to středový tlačítko, když ho podržím. Tady se dole se mě rozbliká režim a já můžu přepínat mezi nastavenýma režimama. Mám tady režim FT, půl, standardní vatový režim a opět jsme zase na FT, Půl. Co se týká FT a půl, jsou to režimy, který de facto, první režim FT je něco jako kdyby křivka a druhý režim vám to má vybůstovat, je tam konstantní napětí. Nemyslím si, že by mezi těma režimama byl tak obrovský rozdíl, je to napsáno i v návodu. Ten FT je spíš jakože pro chuť, jo, že tam je jako fenomenální chuť, že nejvíce vytáhne chuť z havící hlavy takže na to nejlepší a ten druhý, pokud máte rádi větší hit. No a já samozřejmě nemusím přepínat ty režimy tady, já můžu dát tři klik toho prostředního tlačítka, raz, dva, tři a tady jsem v menu. Tady mám už ty zmíněné režimy, tady je tady režim FT, pak tady mám ten režim Pool, pak tady mám režim Vatovej, který jste tam mohli vidět, a pak tady mám DIY, raz, dva, tři, potvrdím. A v tom DIY si můžu ještě řešit, jestli budu chtít mít zobrazení ve vatech, ve voltech, anebo tady mám i režim bypass. Takže se je rovnou přepnu do bypassu. Raz, dva, tři. DIY. Dám si zobrazení ve voltech. Raz, dva, tři. Opět DIY. Dám si zobrazení ve vatech. A tady ještě mám možnost vybrat si předžavení, jestli chci soft, normal nebo hard nebo high. Takže z toho můžu vyskočit. Teď už to takhle vyskočím. systém set a tady máte opět další nastavení, vymazání potahu a tak dále. Je to jednoduchý, jednoduchý maličký mod, který je opravdu hodně sympatický. Musím říct, že se, mně že se mě to líbí. Já jsem ho měl předtím ve stříbrné variantě a teďka ho mám v modré variantě. A rovnou se přesuneme na tenhle atomizer i e tank verze 2. Průměr atomizaru je 25,5 mm. Na spodní straně najdeme regulaci vzduchu, má zarážky, plnění máme nahoře. Je tady pojistka, která je i červeně označená, a když to zmáčknu, tak mě to vystřelí. Což se mně hrozně moc líbí, tenhle systém. A tady máte samozřejmě odpor. Fuguje to naprosto perfektně. Nahoře najdeme náustek typu 810 můžete nahradit za jakýkoliv svůj, má těsnící kroužky a kapacita tomizéru je 5 ml. Nikde jsem se nedočetl ani v návodu, kolik mě dá kapacitu použití bubble skla, jestli to bude stejný, což by určitě být nemělo, ale bohužel není zmínka ani na krabičce, ani v návodu. Takže to nechám tak jako otevřený. No a uvnitř už máme předinstalovanou žavící hlavu, dostanu se s ním k ní odšroubováním tady spodku, tady můžete vidět spodek, a ta žavící hlava už je tam usazená. Nikdy nic nešroubuju, pouze ji nacvaknu. Samozřejmě občas je problém dostat tu žavící hlavu ven. Musíte trošku zabrat. Tak, pořádně chytit nechta tady za ten, za ten kroužek a vytáhnout. Rozborku toho tanku asi dělat nebudu. Nemyslím si, že by to bylo nějaký užitečný či podstatný. Ono stačí de facto jenom odšroubovat. Tady můžete vyměnit to těsnění v případě potřeby, což si myslím, že určitě dělat nebudete. A ta žhavící hlava se pouze vloží. Jo, je úplně jedno, jaký tam dáte, stačí tam pouze zacvaknout. Samozřejmě, než poprvé použiju žhavící hlavu, tak ji musím zakápnout. Takže si vezmu likvid, zakápnu si každou stranu, a kápnu si ji dovnitř. Pouze ji zacvaknu dovnitř. Došroubuju spodek. Otevřu. Tak teďka to musím nechat minimálně 5 až 10 minut nacucat. Jo, teďka to určitě nepoužívejte, nevapujte, nechte pořádně nasáknout tu hlavu. Jo, ta vata v té žávící hlavě se potřebuje natáhnout. Ne jako natáhnout, že by šla jako spát, ale že potřebuje prostě nasáknout likvid. Já už to můžu rovnou našroubovat, akorát si dám bacha, abych nežavil a takhle to vypadá v kompletu. A pokud by vás zajímala váha, včetně baterie a s atomizerem, který je tak z půlky naplněný, tak váha je 181,2 gramů. je to všechno a jdeme si z něho zavapovat. K modu se vyjádřím jenom v rychlosti. Já když se vezmu takhle s odstupem času, protože po tahle recenze je opravdu po dlouhé době, kdy mám znova tohle zařízení, ale mám ho v jiné barvě, já musím říct, že mě to baví. Je to prostě malý, je to lehonký, mám tam všechno, co potřebu a nemusím nějak nic řešit. Samozřejmě někdo by mohl řešit absenci TCčka. TC tam nenajdete, ale já TCčko u takových zařízení, u těch levnějších zařízení opravdu neřeším. Mám tady opravdu dost režimů, ze kterých si můžu vybrat. Můžu si tady hrát v DIY režimech, můžu si řešit předžhavení. Teďka jsem se dostal 80 W. Můžu si řešit předžavení. Je tady toho opravdu hodně. Takže uh, buď samozřejmě si můžete vybrat variantu, že chcete celou sadu a budete využívat i atomizér, anebo si můžete pořídit jenom samostatně mod, což je což je moc fajn. Protože já jsem jim, hodně dlouho jsem ho používal jako hlavní mod na MTL, -ku. už jenom kvůli tomu, jak je prostě maličkej a lehonky. Uh, výdrž baterky je tady slušnej. Uh, Žhavení funguje tak, jak má, není tam nějaká velká prodleva tlačítka se mě neopotřebovávaly. Jo, protože můžu říct, že tohle je i recenze po dlouhé době, po dlouhé době používání. Takže ten mod můžu vřele doporučit. Jo, což je fajn, že se můžu de facto k tomu vrátit, k tomuhle modu, i když je to v téhle sadě, ale já jsem ten mod opravdu hodně dlouho používal a možná mě mohlo napadnout, že bych ho mohl vytáhnout a ukázat vám, v jakém je stavu, ale opravdu vypadá velice dobře. Ty plasty všechno drží, jak má. Ale tahle recenze je hlavně o kitu a ten kit dělá ten atomizér. Jo? Ten je tam samozřejmě důležitý. No a k atomizéru. Kapacita za mě je více jak dostačující. Dvě žhavící hlavy, které máme v balení, napovídají, že se bude jednat o délkový kit. Samozřejmě vám to musí napovědět i na ústek, typu 810, že tady se nebude jednat o mtl atomizér. Já tam mám tu 0,2, která je v základu. Nastavím si nějaký adekvátní výkon, tak schválně se podívám, kolik doporučuje výrobce. Takže 60 až 70 W na tu žavící hlavu, já si dám 60 W a rovnou to pro vyzkoušet. Musím říct, že jsem celkem překvapený, že to podání chutí není vůbec špatný. To je to, co říkám. Stále se potvrzuje to, co říkám, že ty žhavící hlavy dneska už jsou na tak vysokém levelu, že jsou naprosto použitelný a já v tom cítím likvid tak, jak jsem ho cítil v RTAčku. Velice podobně. Ta chuť není nějak zkreslena. Já to mám ale přivřený, ten atomizér. Ta regulace vzduchu je tady příjemná v tom, že mám zarážky a já, když to dám doplno otevřeno, tak je to celkem adekvátní, ten vzduch k tomu výkonu. Ale já si to lehce přivřu, No, můžeme jít tak na půlku, půl skoro na půlku. A tady dostávám ten perfektní kompromis v té chuti a v množství páry. Jo? Není to naředěný, ta chuť. I když to mám doplně otevřený, tak to není tak naředěný, jak bych si myslel, že to může být naředěný, ale je to samozřejmě tím odporem, to tím výkonem. Takže ať to máte doplna, nebo ať to máte na půlku, myslím si, že budete spokojeni. Ale mračna to dělá teda slušný. Takže s podání chuti jsem spokojený. Co se týká potahu, tak vzduchově na Můžu říct, že jsem spokojený. Jako není to úplně styl potahu, který já vyhledávám. Fakt, jako je tady slušně zadýmený. Který já vyhledávám. Já mám rád takový ten dlouhý, táhlej, lehce utaženější, který bych tady možná mohl dosáhnout, ale myslím, že k tomu výkonu to utahovat je nesmysl. Ne, to k tomu vůbec, vůbec nesedí. Takže tam bychom měli, museli jít na naši žávící hlavu. Samozřejmě žávící hlav máme k dispozici dostatek. Jo, pasují tam i inači žavící hlavy od Vaporisa. Hlavně se podívejte na webu nebo do návodu. Já jsem si to úplně nezapamatoval, který. A, tak a to teďka úplně nehledám. Ale každopádně těch odporů tam můžete dát víc, takže si můžete pohrát s výkonem. Samozřejmě můžete upravit na ústek. Na to, že to je atomizer na továrky, že to je atomizer, který je tady v kitu, v kitu je kitový, taky i pěkně zpracovaný a žádným způsobem mě nevadí design. Jediné, co bych okamžitě vyměnil u toho atomizeru, tak je náustek. Ten, ten náustek je mě prostě odporný. Nemám rád tenhle styl těch, těch černých, to myslím, nových náustků. Ale co tady musím fakt vypíchnout, jednu věc, tak je strašně moc super to otvírání. Jak to jenom zmačknu a vystřelí to jako otvírací nůž, to je prostě super. Jo, jako otvírak. Takže za mě super. No a co na závěr k téhle sadě? Za mě to je velice dobrý starter kit. Pro někoho, kdo začíná s DLK a chce atomizer s modem, který nebude nějak kdo ví, jak velký, bude dostatečně výkonný, protože 80W je dostatek, bude chtít mít velkou kapacitu, velice slušný podání chuti i velice příjemný potah, tak s tímhle neudělá určitě chybu. Takže za mě to je super starter kit a pokud si sami motáte a nezajímá vás atomizér na továrky, tak si ho můžete pořídit samostatně jenom jako mod, tak jak jsem ukázala v recenzi. Protože když na to třeba teďka hodím Precisio, delko. Atomizer, co tady mám, já jsem ho používával na MTLK, ale můžu si tady hodit Precisio. A já myslím si, že naprosto fajn. Samozřejmě k modré barvě se to asi můžu říct hodí. Každopádně, pro dnešní video to by všechno. Napište mi do komentáře, co říkáte na tenhle kit, jestli by vás tenhle kit oslovil, nebo pouze jenom mod. Nezapomeňte odebírat kanál a tady nahoře máte Patreon, pokud byste mi chtěli podpořit. Mějte se a u dalšího videa zdarec.